Strana 43, cvičení 3, přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu. Úloha A. Narýsujte libovolný trojuhelník ABC, popište a změřte jeho strany a zapište jejich délky. Tak náčrtek, libovolný trojuhelník, takže opravdu libovolný trojuhelník ABC popište a změřte jeho strany a zapište jejich délky. Takže pro zjednodušení zapisování si ty strany pojmenujeme malými písmeny, takže proti vrcholu A bude strana A, proti vrcholu B bude strana B a proti vrcholu C bude strana C a jdeme na konstrukci. Tak, konstrukce libovolný, takže nic neměřím. Takhle, teďka to nahnu, tak nemůžu, tady a teď to nahnu ještě jak třeba takhle. Tak, pravítko ještě budu potřebovat. A, B, C jsou vrcholy. Teďka ještě popíšu ty strany. A, B, C jsou strany. No a jdeme na zápis. Pro protože jsme narýsovali libovolný trojuhelník A, B, C. No a změříme délku strany A, délku strany B a délku strany C. Takže jdeme na to. Tak, začneme stranou A. Tak, 4 cm, 5 mm. A nebo to napíšu zrovna v milimetrech

No, to je hezký. No, to nebude přesně 6. Ještě ten milimetr tam bude. 6 cm, 1 mm, čili 61 mm. Tak. Výborně. Velice hezké rychlé cvičení. Pojmenovaný trojuhelník, vrcholy strany, přeměřené strany a zápis. Nádhera. Do tohohle se puste co nejdřív.